crazy mother. Máme tady žádost o asistenci při zastavení vozidla. Tak to vezmeme, je to za náma. Jej, lehce otočíme. Zapneme naše sirény a dorazíme tam. Vezmeme to přes chodník, proč ne, že jo? Jsme... policie! Tyš, mejde. O, sakra, střelba! Policie! Uhni, do prdele, máš uhýbat doprava, ne doleva. Debile. Do prdele! Akčně, Chuck Norris, vyskočili jsme z vozidla. Policie! Je zraněná, zavolejte posily! Policie! Ani se nehní, špejde! Dispečingu, podezřelej, je mrtvej. Kód 4, zbraň zajištěna. Pošlete nám všechno, proboha, pošlete nám koronera hlavně. Budeme se podívat na našeho kolegu, protože ten to schytal asi brutálně. Do prkýka, zavolejte záchranku. Uzavřete to tady, protože tady je bordel strašnej. Okamžitě všichni uzavřít. Policista postřelen. Co tady dělá to auto? Tady to auto vůbec nemá co dělat. Musíme to otáhnout. Zavolejte otahovku. Stát. Tady nemáte vůbec co dělat. Jo, tady vůbec nemáte co dělat. Uzavřeme silnici, protože... Ne, nemůžeme. Musíme to tady uzavřít. Už ho odvezli. Odvezli ho, super. Můžete jet. Otevřeme to zase. Co to je? Co? Jaký fucking pricks? Ha? Jaký? Tak. Slečno. Si vás kontrolujeme, protože takovýhle výraziva tady nebudeme tolerovat. To vůbec ne. Rose Carter, jo? Mám pak i pocit, že to někdo tady projel, ale... Oho! Ona je hledaná policií! Ha! Tak to jo. Tak slečno, vás zatýkáme. To jste se teda hezky předvedla. Zavoláme transport. Tak ty to máš v klidu. A je jenom varování. Jo, dělej, vezmi si. Ty jole, mrcha jedna. Tak, můžeme tady odstranit tyhle zábrany, ano, můžeme, tak, výborně, to se povedlo. Teď akorát nasedneme tady, kde máme naše auto vůbec? To není naše auto. No, už to je naše auto, tak. Tak, dobrý, můžete všichni jet, protože tady akce skončila. A máme tady řidiče pod vlivem, se na to podíváme. Takže si hezky zastavíš, chlape. Akorát tady je to trošku blbý, takže si možná... Tady stát nebudeš, chlape, ty vole, to je tamhle, hele. Postavíš se tamhle. Tak šup, jeď.
Tak. Zítě zkontrolujeme prvé, protože... Potřebujeme vědět, co to je zač, jestli náhodou to auto není kradený. Dispečinku, zkontrolujte mi značku poznávací. Jo, jo, počkám, čítá, jo, to sedí, dobrý. Tak, pojištěno, nic na tom není, je to registrovaný na Sydney Johnsona. Tak, jsi Sydney Johnson? Nebo Johnsonova? Dobrý den, já vás poprosím o takovou, jako keflo, jo. Sydney Johnson, výborně, je to Sydney Johnson. Všechno je v pořádku, tak se jí zeptáme, měla jste něco k pití, slečno? Jo, ty si nemyslíš, že jsi měla něco k pití? No tak my si to teda zkontrolujeme, tak mi dejchněte tady. Ale prosím, 0, no teda, a nějaký drogy, byly tam v tom drogy, taky, co? Ne, nebyly drogy. Tak si uděláme i test na drogy. Drogy jsou negativní, no tak to je dobrý. Tak slečno, vy mi dáte klíčky. Do prkýka! Mrcha jedna! Zavolejte posily! Zavolejte posily! Žena pod vlivem! A za autem! Za volantem, v autě! To je ta nejhorší kombinace! Jedem hoši! Můžeš mi říct, kam jsi odbočoval, ty vole? Jsme jí v patách, výborně. A konečně se jí dostáváme dozad. Udělala chybu, zamířila observatoři. Můžeme zavolat ještě další posily. Takže ona se nechce zdávat, jo, no tak to vidím, že jí asi prostřílíme pneumatiky. Ej, ty turisti. Kde je ta mrcha? Tamhle nemá kam zdrhnout. Musí se vrátit sem. Jdeme na ní. Policie! Tady ani jdou! A jí se není, ty mrcho! Pneumatiku má po pneumatice, dělejte. Jak v tom může ještě řídit? Jak s tím může ještě řídit? To je hrozný tohle. Já to vezmem zkratkou. Vezmem to zkratkou. Zkratka je přírodou. Lampa. To už je moc velká zkratka. Tak to byl strom. Evidentně jo. Zas tak velkou zkratku jsem nechtěl. Králík. Tohle je králík. A je po králíkovi? Bazén. Nazdárek. To se jí se děje, tady je policejní zásah. Prosím vás, všichni se rozejděte, ano, policejní zásah tady. Sydney Johnson ujela. Do prkínka! Dostaneme se tady odsaď? Já myslím, že se tady odsaď dostaneme. Můžeme ji ještě chytit? Myslím, že ji tam vidím. Na radaru. Dokud mi funguje auto, nevzdávám se. Blízka. Ono už to auto totiž trošku nezatáčí, no to je ten problém. Ujděte! Kde je? Ty král, ta je dal... No ono to nezatáčí! Já Sydney Johnson dostanu, i kdybych měl vystřílet celý Los Santos. Tak, už ji máme zase na dohled. Tamhle je Sydney, ty mrcho! Sydney, ty mrcho jedna! Prostřílim ti celý auto! Zastav se! Potřebujeme posily. Šmejde! A jí se není! Ty, já si tě vychutnám. Ne, samopalné. Tohle. Tak. Ty. Da. Dělej, na zem. Nebo tě tejznu ještě jednou, ty.
Jo, přesně tak, jsi začená. Ty vole. Mrcho. Tvoje auto i pěkně rozflákám. Uvidíte, co by udělala s autem. Co by udělala s autem, ty vole. Vidíte to? No, co na mě troubíš, ty blbče? Aspoň, že houkačka mi funguje. A do prkínka, tam je nějaká přestřelka ještě. What the fuck? Člověk si tady nachomítne k věcem. Jste ho zabili? A co dál? Jako ten zbytek jako neuděláte nebo co? Ty vole, to není normální tohle s nima. Zavolejte mi koronera. Odvezte tohle šmejda. A dispečing. Zavolejte mi ještě odtahovku, protože tady to auto musíme taky odtáhnout. Tady nemůže zůstat. Zavři se. Tak. Tak. Odtahovka už jede. Výborně. Koroner. Kde máme koronera? A to nevím teda, jak to otáhneš, ale to už není moje starost. A koukám, že Sydney Johnson to jaksi nepřežila. dobře i tak. A máme tady podezřelého, které se brání zatčení a jsou slyšet výstřely. Jedem na to, jedem na to. Je v autě, rychle se pohybuje, blíží se k nám. To bude dodávka, to bude dodávka. Je to SUVčko. Police! Velký vůz. Fuck. Proč jsem si vytáhl baterku? Dob! To jsme se teda ale solidně proletěli. A ještě nám utekli. Je výborný. Ach jo. A máme tady známé pašeráky drog. To můžeme zkusit vzít, jedou na dálnici, jedou tady přímo pod náma, to bychom tady mohli sjet. Je to červený auto. Takže musíme je normálně zastavit, jako kdybychom dělali běžnou silniční kontrolu. Hlavně opatrně, jsou to nebezpeční zločinci. Pašeráci. Mají na kontě už několik vražd. Tak, hezky zastav, parchante. Tady ty vole, ale ne jako jo. To si vem tamhle až k rohu. Hezky. Takhle, tamhle. Děkuji pěkně. Ano. Tak, my si zkontrolujeme určitě značku. To je jedna věc. Tak mi to dispečinku zkontroluj. Máme na ně něco? Kromě teda toho, že jsou podezřelí z pašování drog, třeba jako... Parchanti! Posily, potřebuje posily okamžitě, pašeráci! Pašeráci pašerujou! Dá! To byly drogy! Nemůžeš uhnout, když jsou vám na dálnici, to je hrozný, ty vole. Tady člověk nemůže ani... Co? Počkej, oni mi zdrhají, ale já potřebuji zajistit drogy. Drogy! Nezdrhejte mi, volové! Hrozný, člověk ani nemůže zajistit důkazy. Tak, trochu jsme se k ním přiblížili. Snad je brzo doženeme, ale oni mají trošku rychlejší auto, tak... To bude možná chvilku trvat. What the fuck? Vypoval vrtulník nejradši. To co to bylo do prkýka? To byly drogy, oni vyhazují drogy. Dělejte, povolíte posily okamžitě, povolíte i vrtulník. Ale už není možný. Zátaras!
Máme zablokováno. Policie, ani hrout! Myslím, že jsem ho dostal. Myslím, že to dostal. Parchante! Ani hrout, policie Los Santos! Řidič je mrtev, prodásovi pasažéra. Na zem, ani se není na zem. Na zem! Mám tě tejznout, ty mrcho. Ani se nehněte. Zatkněte ji, jdu zavřít silnici. To tady to není možný, tohle to. Viděli jsme nějaké drogy, které se snažili zbavit. To si píš, že jsme viděli. Nazdar, uvidíme se večer. Jo, máme pozbírat ty drogy, no tak to je fakt pěkný, ty vole, to je fakt pěkný. Když jsem to chtěl sebrat, tak nic, že jo, ale teďka, když jsme 2 kilometry daleko, tak to po mně chce pozbírat drogy. Co to je za magora tohle? No, na drogy prostě už teďka jaksi jako nemám. No, máme tady krádež v Robově chlastu. Robova chlastárna. Tak tam se podíváme teda, to tam vykradli. Robova nálevna. Oh, co se stalo tady? To není naše starost. Tady to je. Okej, sám zaparkujeme. Oh, tam se strhla. Oh, shit. Policie, ajjo, do prdele. Potřebuje posily! Šmejde, zemři! Parchanti! Policie potřebuje posily! Taky šmejde? Parchante! Jsou tady posily už? Tamhle jsou posily. Je tam někdo ještě? Policie! Nechali tady lup. Do prchýka, oni postříleli celou obsu. Zavolejte okamžitě. Okamžitě zavolejte záchranku. Jdeme na ně. Dostali je? Nedostali je. Sakra. Beru tohodle, berte toho druhýho. Šmejde! Dělej! Pardon, pane. Ani se není, ty parchante. Dělej, vodou tu zbraň. Kletni si na zem. Šmejde jeden. Tak, zavolejte odvoz. Tady zůstaneš, ty parchante. Neprůstřelný vesty. Ty králo, jste nějaký vyzbrojený, šmejdění. Toho druhého ještě nechytli. Dělejte, chytněte ho. Volejte posily. Kde je ten šmejd? Kde je? Viděli jste tady někde parchanta? Oh, shit, on je v baráku. OK. To zcela mění situaci. On je nějaký superhrdina. Vylez z toho baráku! On se teleportoval až na druhý blok. Jalej, jdeme. Musíme dohnat. Už ho vidím! Dostal jsem ho! Bacha, jsou tam civilisti u něj! Odhoď zbraň, ty šmejde! Stoj nebo vystřelím! Parchante, řekl jsem stůj. Odhoď zbraň. Dělej! Odhoď zbraň!
Tak, ty parchante jeden. Si myslíš? Si myslíš o sobě, ty šmejden, má takhle krás tady v obchody? Zavoláme ti odvoz. Tak. Dělejte, přejte si pro něho. Tak, odvez si ho, parchanta jednoho. Ty máš docela zajímavý hlas, chlape. Mě už dneska nic nepřekvapuje. Honíčka, nemám auto, nemůžu honit.